Takže zdravím všechny, já jsem Nehades, vítám u dalšího videa a tentokrát to bude Minecraft Skyblock. Ano, přesně tak, slyšeli jste správně, začínám novou sérii a to z Minecraftu, protože teďka na Minecraft docela hodně koukám a chtěl bych taky něco rozjet, nějakou sérii. To je, jsem se rozhodl, že vyberu úplně klasickou, klasiku Skyblock, který zná snad každej. Myslím, že rovnou můžeme jít na to. Máme tady strom, super. Takže já bych tady natěžil takhle nějaký to dřevo teda. Tak tři. A teď to nechám, z toho důvodu, že já si udělám teda ten cobble generátor. Tři kousky nám úplně stačí, protože máme crafting a sticky. Teď si uděláme dřevěný krumpáč a jakmile si natěžím nějaký cobblestone, tak tady vlastně udělám takovou platformu okolo a budu chytat ty saplingy už takhle od začátku. Myslím si, že to je docela jako, jako užitečný, že je to lepší, že hnedka od začátku může mít více saplingů. Je to určitě super. Tak. A je první cobblestone, nice, ok, takže já tady natěžím pár těch cobblestoneů a pak se uvidíme. Tak a máme půl staku cobblestoneů, takže si tady hnedka udělám takhle pec a nějaký ty sleby. No, teďka si nabereme tady tu vodu a jdeme asi trošku jakože níž. Tak, teď už si ji můžem vzít, tak nespadnout. Budu se snažit tady neumřít v téhle sérii, tak uvidíme, jestli se mi to podaří. Tak udělám si tady základní platformu. Na schvál dávám ty půl bloky na ten spodní část, aby se tady nemohli spavnovat mobové. Takže potom nemusíme tolik řešit světlo. Aspoň takhle tři bloky, aby to bylo široký, aby jsme prostě nespadli. Akorát nám nevyšel jeden slep, nevadí. Tady si někde vykopem schody, tak bysme mohli třeba tady. Krásně. No a teďka dokupem konečně ten strom. No a jelikož tady máme už tu platformu okolo, tak všechny saplingy, které budou padat, nám logicky už nespadnou. Což je super. Nepřijdem o žádný sapling. Doufám, že aspoň nějaký vypadne. Aspoň jeden by mohl. Přijde mi, že teďka poslední dobou to padá docela často. A, máme ho tady. Takže pohoda, zatím v pohodě. Myslím, že vypadne i více saplingů než jeden, takže zatím jsme safe, zatím máme postaráno o dřevo. A já asi bych mohl těžit tady další cobblestone a potom si postavit cestu už tamhle na ten písečný ostrov. A když tak to tady ještě nějak rozšířit. OK, natěžil jsem stack cobblestoneů, takže bych tady udělal nějaký další tyčky a udělal si další, nebo ty další vlastně kamenný nástroje, jako je sekera, lopata a budou meč. No a ze zbytků udělám sleby. Mám jich docela hodně. Strom nám nevyrostl, ale máme tady další tři saplingy, což je super. Máme o dřevo myslím, že postaráno, takže jako nemusíme to řešit. Saplingů máme dost zatím. Není to jako nic extra, ale myslím, že to je v pohodě. Aspoň něco.
No a já začnu teda pomalu stavět na ten druhý ostrov, kde by měl být nějaký kaktus, jak ho tam můžeme vidět, a další věci. OK, právě mi uletěl jeden cobblestone, nevadí, máme tady ho nekonečno. OK, tak už nám vychází sluníčko, jej. Já jsem přes noc trošku těžil ten cobblestone, aby jsme tady stavěli a hráli spíš přes den, protože přece jenom je to hezčí než v noci, kde nic nevidíte, že ano. Takže tady mám trochu koblu, trochu 2 3/4 staků, to je docela v pohodě si myslím. Ten kbelík sem uklidím a vezmu si sleby a bloky. Těch slebů tolik nepotřebuju, ale ty bloky nějaký jo. A jdeme se postavit tamhle na tento, na tamto, tenhle ostrůvek, kde by měly být nějaký zajímavé věci. No akorát nám to vyšlo. Teďka to dát opatrně takhle, aby se nám nedotýkalo. Tak, o. O můj bože, obsidian, melony a pumpkin seeds. No to je úžasný. Teďka bychom to možná... A nevím, jestli tam můžu něco ničit, protože se bojím, aby to nespadnul ten písek. No, radši si to odnesu zpátky, abych tady náhodou o něco nepřišel. Kdybych náhodou spadnul. Což nevím, jestli se stane. Může se to stát. A radši si to tady uklidím do své čestky. A vezmu si svůj vodu. Vezmu si vodu. Vezmu si vodičku a sleby a prostě jdem to jednoduše postavit jako dolů, udělat jako podstavu pod to, aby kdyby náhodou, aby to nespadlo, aby to spadlo na nějakou platformu, než to budu ničit. Ale OK, máme tady teda ten půl blok, super. Že to můžeme takhle podstavět. No, já to radši podstavím takhle, protože se opravdu bojím, že když to dám i sem ten půl blok, tak že se to bude počítat jako blok a spadne to. Takže radši to udělám takhle safe, bezpečně. OK, takže teďka by to mělo být všude pod tím pískem, takže to nebrání nic v tomu, abych zničil cokoliv. A mělo by to prostě spadnout dolů. Krásný. Dobrý. OK, tak jsme asi přišli o jeden kaktus, ale to asi úplně nevadí. Protože máme aspoň jeden. Máme tady česku, kterou si vytěžíme. Hned si chodí pro sekeru, tak to vytěžím rukou. A ten písek bych si taky vzal. Proč ne?
Ovšem, nesmíme o žádný přijít, protože stejně jako hlína, prostě nedá se to úplně jako asi rozmnožit. Ve vanile určitě o ničem nevím, takže každý písek i hlína je tady cená. OK, asi bych měl začít něco pěstovat. A to ty semínka, ty melouny. Protože, no, z melounu si udělám semínka. A proč teda něco pěstovat? Protože nám dochází jídlo. Takže si udělám melounový semínka, aby jsme mohli sázet. A teď jsem si uvědomil, že přes bone meal můžeme tady vypěstovat trávu, což je super. Takže udělám nějakou mob trapku, mi to chtělo. A bude to super. Tu vodu sem vrátím, abych mohl když tak těžit. Tady pod tím slabem, pokud jste si nevšimli, tak tam je láva. Mám to, aby tam nepadaly ty bloky. I když taky někdy tam spadnou. No, OK. Takže asi tak. Pro dnešek by to mohlo být všechno. Takže pokud se vám video líbilo, tak dejte like, odběr, sdílejte a hlavně komentujte. Napište vaše ohlasy, jako jak se vám líbí tato série, pokud jestli chcete, abych pokračoval a tak dále. Takže asi tak a uvidíme se teda, doufám, že u dalšího dílu z tady Skyblocku. Zatím, aj, čau.